dovezli nás do takzvaného rodinného tábora, což jsme se dověděli až později, že se to tak jmenuje. A tam byli lidi, kteří byli v Terezína a kterých jsme mnohý z nich znali a kteří tam byli už 3 měsíce. To byl ten zářijový transport. A mezi těmi lidmi jsem měl kamaráda, Franta Piric se jmenoval, který byl jako živý člověk a všechno dokázal sehnat. A tak taky navštívil ten náš blok a viděl nás tam, viděl mě tam, domluvili jsme se a říkal, prosím tě, vo všechno přijdete, všechno, co máte na sebe, všechno vám vemou. Jestli chceš něco zachránit, tak mě něco dej. A já od tebe chci ty boty, co máš na nohou, tak ty já si vemu, poněvadž já v těch dřevákách už chodit nemůžu. A ty si nechám a to ostatní ti všechno, až se vrátíte ze sauny, tak ti to všechno dám. No skutečně to splnil, to jenom jako na okraj. Já jsem uvěřil, ale bylo mnoho lidí, kteří neuvěřili, kteří na nich to taky chtěli a říkali, ne, já ti nic nedám, to je moje. Vo všechno přišli. Přišel jsem k tomu Frantovi Piricovi, k tomu mému kamarádovi, tak ten mě zaprvé teda dal to, co skutečně mi slíbil, že mě přesková a co, že mě vrátí, až přijdu. A to myslím, že mě pomohlo, poněvadž to byly různý ručníky, spodky dlouhé a takové věci. Takže mě to drželo v teple, aspoň s tím jsem mohl přežít tu zimu. A svěřil jsem se mu tedy s těmi 120 dolarami, tak mi říkal, no to je ohromný. Poněvadž těch 20 dolarů ale se dalo nějakým způsobem zpeněžit, 100 dolarů už to bylo horší. Ale abych teda vysvětlil, v Osvětimi v Birkenau bylo možno získat prakticky všecko. Hlavním platidlem tam byly cigarety. Platidlo za jeden příděl chleba bylo 5 cigaret, za jednu polívku bylo 5 cigaret. A za ty cigarety se daly koupit zase za jiné věci. Takže já jsem, a Franta Piric byl takový šikovnej, prostě za těch 20 dolarů mě přines ohromné množství cigaret. A já jsem si každý den mohl za 5 cigaret koupit chleba, koupit polívku podle toho, co jsem chtěl. A to samozřejmě mě pomohlo nehladovět. Přišel 7. březen, to byl už rok 1944, a to byla doba, kdy ten první transport, ten zářijový transport, byl v Birkenau právě půl roku a kdy SS rozhodlo, že bude splinován, že bude zničen. Samozřejmě, že to takhle otevřeně neřekli, ale začali mluvit o tom, že tento transport půjde do jiného tábora, který není tak přísný, kde budou všichni pracovat, bude tam lehká práce, jak pro ženy, tak pro muže, i děti, že tam budou pracovat. A pod těm propagací, by se dalo říct, uklidňovali ty lidi. I když většina tomu moc nevěřila, říkala, no tak vylítneme komínem. A všichni jednu noc byli naloženi na ty auta, odvezli je do plynových komor a zaplynovali a spálili. Tito lidé byli z toho našeho B2B lágru přesunuti, nešli do toho plynu, přesunuti do sousedního takzvaného karanténního tábora. A my jsme s nimi mohli promlouvat přes dráty.
jeden den, až oni tam byli déle než jeden den. Takže třeba já jsem s tím Frantou Piricem ještě se domlouval a on říkal, já vím, jdeme do plynu, já nebudu nic potřebovat, tady mám hodinky, já ti je hodím, budeš mít hodinky. Takže oni dobře věděli, kam jdou a byli na to velice duševně připravení.